OK, takže zdravím tady vůbec vás u svého nového videa. Už podle názvu můžete vědět, že můžete v tenhle moment okomentovat tohle video, protože za každý jeden komentář koupím jeden V-Bucks. A aby toho nebylo málo, tak každý, kdo se podívá na tady studio až do konce a dá like, samozřejmě potom ještě může napsat jeden komentář, tak má šanci zapojit do soutěže, ve kterém mu giftnu skin. Protože předpokládám, že budu kupovat dost V-Bucksů, tak rovnou nasolte komentáře, dejte se nám na video až do konce, prosím. Mimochodem, ještě před jednem, pokud jste chtěli podpořit, tak můžete jít do item shopu určitě. Se kliknout na support creator, použít support creator kód MRBUBA10, protože díky tomu můžu dělat takhle videa drahý a videa každý den, takže děkuju. A tak tady si přijdete na moje oba Instagramy, tam budu vyhlašovat, koho jsem vybral jako z komentářů, takže určitě se tam připojte. No a jdeme rovnou na to. Mimochodem, jak jsem zmiňoval, právě vy můžete vyhrát nějaký V-Bucks, takže stačí, když se dojdete na video až do konce. A já bych jenom chtěl říct, že teď už zbývá jenom doufat, kolik tam může být komentářů. Já nevím. Napište skvěle, kolikrát ty komentář jste vy, protože nebudu počítat jenom jeden váš komentář, ale všechny vaše komentáře, které po té své to napište, ale dojděte se až do konce, jak to nebude platit, OK? Takže skvěle, napište, kolikrát ty komentář jste a mě zajímá, kolik musím koupit ty V-Bucksu, kámo. Dobře, tak jo, já bych podal třeba Corny Complex, to je zase v pohodě drop, tam si myslím, že něco můžeme najít. Kámo, v tenhle moment tam musí být tak minimálně aspoň 100 komentářů, jestli ne, tak jsem zklamaný, protože ono jako reálně ani 100 komentářů je 100 V-Bucksu, že? Takže to nic nemůžu koupit. OK, kámo, chill. Kam jdeš? Mrtvej, to jsou dva. Oh můj bože, kámo, krásný začátek téhle hry. Dobře, tohle máme pěkně rozhraný. Tak jo, mimochodem, kolik tam je teď komentářů? Skválně se dejte F5 a teď mi řekněte, kolik tam je komentářů. To je ještě truhla, slyším správně, truhlu. No tak to ne, to počkej, to není, to nevypadá jako bot, kámo. Tak to si děláš srandu, kámo. Neříkej mi, že někdo takhle seriózně hraje. Jako zaplatil ti někdo za to, abys tohle to dělal, nebo co to je? Kámo, co to je? Pojď dolů, ty šmejde jeden. Doufám, že umřeš na fall. To máš za to, kámo. Po kom střílíš? Oh shit, kámo, tady je fakt hodně lidí. Já to mysnul! Ok, kámo, ještě jednou, chill. Ještě, dobře, ještě jednou, prosím, ještě, chill. Jeden týpek. Jo, 9 HP mi zbylo, bro. Kámo, ty hráči to budou hodně vážně, WTF. Jo, tohle byl kill za všechny V-Bucksy. Doufám, že teď vyhraju ještě tuhle hru. Kámo, mám 4 kry. Tohle je moje nejlepší hra, prosím. Dojděte se až do konce, fakt do toho nebudete litovat, slibu. Mimochodem, ještě jednou zmiňuji, že tady jsem videu koupím za každý komentář V-Bucks, takže doby, kdy na tady se koukáte, tak můžete okamžitě jít komentovat dolů něco. Aha, nemám natro. Au. Au! Noni Krias Jax! Skvělý jméno. Velice jako zážitný hráč, jako. Pojď koukni. Okej, kdy kouknul? Ne, už nekoukej, kámo. Můžeš se kouknout do nebíčka teďka, nemáš zač. Nebo do lobíčka spíš, okej. Okay. Kámo, já dám hrozný bomby v téhle hře, 6 kilů. Tohle je nejlepší, jak to jsem zatím hrál. Dobře, pumpu udělám si zlatou. Kámo, tohle mě stálo 1200 goldů. Takhle zmizeli. Stejně jako komentáře pod tímhle videem, třeba je smažu všechny. Takže schválně se tady někam podívat, jestli jsem nějaký nesmazal. A hlavně, jestli jsem nesmazal ten váš komentář. Myslím si, že nalevo někdo proběhl, ale nejsem si úplně jistý. Mimochodem, zajímalo by mě fakt hrozně, kolik je teď tady komentářů. Já vím, že se to furt tam, ale já vůbec nedokážu přisadit, kolik tam můžete nasmát komentářů. Schválně, napište mi, kolik jste teď už napsali komentářů od začátku videa. Netuší, tady jsem člověk o mě naprosto netuší. Oh, už tuší. Zase mis? Nesmím mě hitnout, jo? Pamatujte, kamo, jak mě se líbí, jak tady ten typek furt tady medituje. Skvělý, kámo, uklidňující písnička, ale já tady mám důležitý fight storočí. Nic jsem netrefil, furt. Tak jo, tady je další pet. Mám asi nejvíc pedů v celé hře. Kámo, v pohodě, zůstaň si tam, kempis tam, já půjdu na high ground, já jsem chillovat. No tak stop, bro, nebuď cringe. Nevěřím tomu, že tohle ten člověk dělá, prosím. Furt to dělá? Ok, musím ho... Kámo, tohle měl být hit. Tenhle člověk, já se bojím, on je docela dobrý sniper, nebo není, sakra, já nemůžu umřít na něj, kámo. Děláme to postaru, hele, takhle to se obejdem a zkusíme mu dát ten hit nejvíc z ufňukaných úhlů. 31, to je v pohodě, to je pohodový hit pro pohodový lidi, viď? Co? Kámo, a dost, už je tady tenhle člověk fakt štve, jako reálně. Tak já letím zase dál, ať se ten týpek klidně zůstane. Ne, to ne. No ten pak zničím. Oh, no jo, už to křupe. To jo, ty debílku, to jo. Ne. Někdo by chtěl popíjet meníčko? Ne. Ještě pojď. OK, to je v pohodě a já jdu. Čau, měj se, pozdravuj. Ten týpek už to nevylečí. Jo, to je ono. Máme 7 kilů, wuuu. Omlouvám se, to jsem nechtěl. OK, 52, to je dobrý hit, to je dobrý hit, lidi. Kamo, já nechci tohle týka fight, tohle týka si docela bojím.
OK, chillujem. Musím trošku chillovať, deko, to na moment. Kamo, imagine, že to UFO po nás furt střílí, musíš jít pryč, kámo, musíš jít pryč. It's time to go, jo, tak, zmizni. Čau. No jako, mohl jsem ještě nechat trošku provokovat toho týpka, ale tak zase na jednu stranu. Kde tak ten týpek může být, jako šel někam, nebo nepednul asi, že? O ne, on je zpátky, kámo, ten člověk ještě žije. Reálně, ty žiješ? Co si děláš, kámo, mě musíme zběhat. Kámo, takhle blbec nezabil, chápeš, s taktikálkou. Ok, tohle je trošku průser, tohle je trošku průser, tohle je kapičku průser, ok? Ale jako někoho vysprejovat, kámo, musím totálně někoho vysprejovat, jinak jako to je v hajzlu, chápete? OK, díky bohu, kámo, že tady jsem týpek byl. Jo, byl dobrý, ale byl jsem lepší prostě. Každopádně, jo, minulá hra se nám úplně nepodařila, já to chápu, jo. Já chápu, že se nám minulá hra nepodařila. To nic neznamená na tom, že tady se ta vyvolená hra. To je 100% ona, kámo. Jestli někdy jsem viděl, že to je nějaká hra, tak to je tahle hra. No, já to vidím na to, že budeme zkusit fightit týpka M-kou. Hele, já nám furt shotgunu, takže tady jsem týpek, který tady zní, že má shotgunu, tak to je přesně, na kterýho my potřebujeme. 89, to byl můj první hit, by the way, tady s tím. Kámo, prosím, aspoň jeden ten hit. Odkud střílíš, kámo? Okej, no, tak dobrý, co bychom měli, kámo. Dobrá práce. Neměl jsi shotgunu? Měl! Let's go, vidím jí tam, je to! To je pár kozata! Dobře, to šedá pumpa. Tady někdo je v křoví. Týpek v křoví. Víte? Ne? Okej, tak asi nic, no. Já nevím. A nebo to možná bylo NPCčko v křoví, ne? Ne, tohle není NPCčko. Kámo, ty tady celou dobu... Ne. Omlouvám se, ale ne. A pojď k taťkovi, kamaráde. Tak to na týpek, kamo, ten to bere hodně seriózně. To nebyl, jak, co, počkat, ještě jednou, prosím, instantní replay. Chceš mi, kamo, říct, jakože všema deseti, že tohle nebyl hit. Já dokážu přiznat, že mám špatný aim, jo, ale tohle, co se tam stalo? Kam ten hit zmizel? Domů co udělal, to je dobré. Další, kamo, frajer. Tak, 89, to je v pohodě, že jo? A teď si už chilluju. Kamo, víš, že ty nejseš v zóně. Pokom si chtěl, o můj bože, kamo, já si to tak užiju. To byl miss. Nech se říká hit or miss, že jo? Někdy to prostě musíš missnout. Ty tady prostě nechal auto. Víš co, já ho přejedu, kamo. Karma je zdarma a věř mi, tohle bude silná karma, kamo. Prvná mu spadnu. Pojď, mrtvej. Já nevím, no, prostě lidi jsou dnešními divný, já nevím. Moc matra nemám, jako nebudu kecat, už jsem měl asi i víc materiálu. Popnem si jeden medkit rychle a jdeme fightit, kamo, já jdu tak, já jsem tak strašně najetej dneska. Kamo, tuhle hru už vyhraju, nebudu dělat kraviny. Můj chlapče, co to... 26, to je pohodička, Tenhle týpek to bere víc vážně než, kamo, kdo tě vychovával. No to ne! Dobře, kámo, tohle typka ještě najdu. A to si mě nepřeji, co se stane. O, je tady, to jsme, zase my, chlapče. No, to bylo jednodušší, než jsem čekal. Já vám říkám, prostě karanténa má špatný dopad na děti, fakt, jako, já ti nevím, bro. Tohle strom je nějaký vyhublej, kdo ho krmil, kámo. Nebo krmí se stromy? Asi ne, že? Tak pojď, štěstí. O, stovečka, tu mám rád, kámo. Jako upřímně, kdo nemá rád stovečku. Jo, a dokonce hodně kdo zabil. Jo, aha, to mi je víc, kámo, tohle bude hodně upecená situace. Ale nebojte, mám to pod kontrolou, OK? Jestli jste si mysleli, že to nemám pod kontrolou, tak vás zklamu. No stop, chill. Tohle asi nebylo nejlepší místo na chillení. Pojď, podkopání klasik, ten spadne na fall, umře na fall, musí. Já vím, možná jsem nevyhrál, ale mám tady video, takže teď už jenom stačí komentovat a já koupím nějaký V-Bucks. Já vám děkuji za zvědnutí, pokud se zadělal až sem, určitě napište dolů do komentářů slovo V-Bucks, protože tím mě podpoříte a zároveň další slovíčko do našich sbírání komentářů a pokud bys mě chtěli podpořit, zapodekají rekord mrdu 10 a zatím čus!